Tohle já jsem řekl, já vás vítám u dalšího videa a přeju vám krásný advent. No tady je staromeček. Tady mám teda kalendář. Kachu věc. Se tady, je to hrozně tajná věc. Ještě ani nevím, jestli se do toho takhle dostanu. Dostanu. To takhle petlem, jo. Hej. No tady náš Santa. Tady. Takhle sněhuláka, jo. To vám ukážu. Hele, jo. Takhle se zapne. A jde takhle. A zpívá. Jo, jak takhle ten už jsem pak ještě teda klobouk, ale jo, už nějaký ten pátek tady je s náma, tak 5 let, 6, ok. A musím ho nechávat na štědrý den, jo, takže tak, jak pak vyjde i samotný video asi zítra, kde vám ukážu všechnu naši vánoční výzdobu, ne, nebo radši ne, ale radši ne. Ukážu vám jenom takhle to, co mám v pokojíčku. Počkejte. Teda ještě k tomu petlému. Jo, v tom byl takový nakřivo, jo, tak chci, aby spadnul, protože on už tak je dost starý. A můj dědo přitáhnu z kontejneru, jakoby oni jsou u krámu prostě, nebo za krámem je kontejner a on tam teda už asi ne a teď dřív jo vždycky tam přijel, kouknu se, že tam není jakoby něco, co se ještě dá super tavit a pak tam vždycky jde asi po žebříku nějak. A takže tam jdeme to tady zpátky. Takže ty lidi tam třeba dělatujou. Tady co tam myslím ty hodili, že to měl nějakou urvanou věž, nebo že bylo urvaných pár panáčků, nebo nějak tak, že teda nevím, já už si to nepamatuju. No, to to stalo nám, jo, ale nějakého to vyhodili, jo. Nebo mě to bylo nějaký super taskli a těda to super tavil, jo. Nevím, ale každopádně nějak to takhle bylo.